není nikou. Sám, Peťo, sám! Sám, za Sám, kočka, vydej to! Víťa, sám Víťo! Sám králík! Sám! Pojď, Víťo! Harom.
To je balón. To vás pomalu. Dobra.
Pečo! Pojď!
zavři to! Offside. Každý tři minuty, ne? Tak já půl minuty. Já teďka, co jsem byl prosejný, tak, tak každý 10 minut, tak no. Co jsem tak odhadoval. Čabas, ne? Co ani hlas, ty vole? Stop!
Nevadí. Kočka!
Nada, Pablo.
Go!
Ferraro. Ciao! Miro, sedlo! Pojďeš! Herzi, pojďte! Herzi! Pečo! Sedí! Yeah.
Okay. Radio Feroz!